Honzovi. Tak Honzo, prašky ho, nebo ho neudržíme. No, ale co, to bylo rámusu a draky na zemi. Taky jsem odpraštil víc, aby to stálo za to. Ani si to uspět se nemusel. Mordilo té čmůru, přestan tu smrdět. Teď já bych tady vaní větra. Že jo, matko. Jedna, aby mi nerozměla na chalupu a nemusel jsme bílit. Sláva, sláva, Honza zabil draka. Ty jo, sláva. Ležet, ani to vypupnovat, ani to do novina, třeba do televize. Poslušila jsi na Facebook.